Zní to jako spanky. A co to má být? Co si to udělala, říkal jsem ti to. Co to je? Objednala jsi to online? Wow! Ve skutečnosti vypadá ještě lépe než na fotkách. Co je to? To jsem neviděl. To je můj magnetofon, Seréžo. Co je to? Nač to chceš? Není to staré, ale vintage. Našla jsem to na výprodeji starožitností. Super, ne? Pravda? Vypadám tak úžasně. Proč potřebuješ magnetofon? Hudba je teď v telefonu? Nebo si k němu ještě koupíš kazetu? Vlastně není na kazetách, ale na discích. A už tam je disk. Teď to zapnu. Co to je? Říkali přece, že to funguje. Dobře, nesnaž se, nefunguje to. To je nejhloupější nákup, který si mohla udělat. Nevím, možná ho musíte nabít? No nic, možná nefunguje, ale pořád vypadá skvěle. No jo, pořád se nechá nachytat na nějakou hloupost. Dnes unavený. Co je to za muziku? Zní to jako sprunky. A co, Polínin magnetofon? Divné, právě jsem slyšel, jak hraje. Slyšel jsem ho. Zvláštní, teď to zase nefunguje. Chápu. Polina si ze mě dělá legraci, protože jsem nazval její magnetofon zbytečným. Teď jí ukážu, jak mě nenechat spát. Ha! Předstíráš, že spíš. No tak vstávej, pojď! Co chceš? Proč jsi mi dala svůj magnetofon? Jaký magnetofon? Já vlastně spím? I spях, dokud не се буди касетофонът ти. Jak to? On přece ani nefunguje. Viděl jsi to sám. Nenášela jsem ho do tvého pokoje. Stál na mém stole. Nemohl se ke mně přemístit. Možná ty sám. Nic jiného na práci nemám. Potřebuji tvůj kazetový přehrávač. Není hloupý. Nemám čas na hádky, zítra je důležitý test. Potřebuji se vyspat, nepřekvap mě znovu. Podivný.
Něco si vymyslel. Musím usnout, jinak usnu během testu. Znovu? Asi ne. Zas to neseš? Ale no tak Polino. Co se to děje? A co to je? Ach jo. Probuď se. Co chceš znovu? Ty jsi mi zase přinesla magnetofon. Jsi blázen? Tam stojí. Jak to? Já jsem to nepřinesl. Kluci, vy jste to viděli? Serežo, už podruhé mi bráníš spát. Tvoje vtípky mě už unavují. Polina, poslechni si, byl znovu v mém pokoji, začal hrát a já po něm hodil polštář. A... Opravdu si myslíš, že tomu uvěřím? Za prvé, byl tu celou dobu. A za druhé, nefunguje. Několikrát jsem to kontrolovala. Nemohl začít hrát, ani kdyby byl ve tvém pokoji. Tak to zkontrolujeme. Stůj! Hej, nepoškozuj mé věci. Ty to nechápeš, uvnitř je sprung. Ano, a také Huggy Wuggy. Ustup. Spokojen. Tady ti už vadit nebude. Co jsi to udělala? Vždyť jsem ti říkal. Něco vymyslíme, už jsme je chytali po krabicích. Co je to za hluk? Proč nejste v postelích? Ach, měla noční můru a já ji uklidňoval. Pojďme, běžte spát. Zítra do školy. Probudit Solomiu, budete ji ukládat. Je potřeba se zbavit magnetofonu. Určitě. Psst. Táta odešel, připrav se, jdeme. Možná ho nevyhodíme? Utratila jsem za něj tolik peněz. Ty ses zbláznila? Sama si viděla, že je prokletý. Musíme ho vyhodit.
No, dobrá. Tak jdeme? Pojďme.